pivem. Kočiťák s tím pivem, jo, natáčíme to. Teďka domlouvají taktiku, ano. To se poznají profíci. Tady do toho rohu to budete hrát. Neplatky, hej. Rozhočí tady, jo. Ano. No to ale koča. Už hrajete? Koča jde, ano. Monča dobrý. Hezký Moniko. Moni. A teda nesmí si nahrávat, myslím, musím si přesně. Jako nejde, můžu od země, ale musím přesně. To se hraje ono, Pavle. Hraje se o pivo. O to tvoje. Takže máš v ruce. Rozpít. Počiče, jako pomož ty Monice taky trošku. Jo? Out. Za čárou. Monika, teda musím říct, to dost rozjela. Otázka, jestli vydržíš 3 body ještě. Kočo, držíš tu raketu špatně. To máš jedno. Hlavně, že bude chtít hrát pivem, jako to dobrý. Pod. Jo. Hmm. No to bylo vidět, no. Asi 2 metry pod to bylo. Přešla. Není. Tady je přesně vidět, kdo co pije. Vidíš na to přes ten metal vůbec? Víš, jeden řekl auto, že je dobrý. To nebyl dobrý, no. To ještě mohli mít 3-3, jako by to myšli z těch raků. Víš, tak to mám na videu, jo. Video rozhočí. Úplně stačí. Mohli být další na každou stranu, budu 2 metry ještě. Monika tam zadělává čák. To by nebyla vidět. Taky dobrá taktika, Mončo. Moni, hecni se. Není vidět. Moni, hecni se, hraješ proti chlapům, znáš se. Lubíš to 3 proti 1. Kutí tě jako bych na druhou stranu. To se zprovalila. To je zdržování. To je zdržování. Máme něco tvrdého šlápnout na tu raketu. Jo, už zas. Ty jsi jak Djokovic, ty vole. To se taky vymlouvá furt na východě. Ale možná je to Vodkovič dneska. To už nemůžeš pětkrát hrát. Hraje si na jeden dotek, Moniko. No ono to totiž, to je blbej povrch, ano.